Všichni lidé, ať už žijí kdekoliv, v sobě mají cit pro spravedlnost. A důkazem toho bývají různé hádky. Každý člověk se zasazuje o svá práva a většinou také o práva svých nejbližších. Tady ale zájem mnohých končí. Bližší košile než kabát. Opravdu plnohodnotné soužití si však podle písma žádá větší spravedlnost. Spravedlnost Boží. V ní jde vždy o to, aby každý dostal to, co mu náleží. Tato spravedlnost se může stát dokonce žízní života. Smí určovat všechno myšlení, chtění, jednání člověka. Zná naše srdce, zná mé srdce, žízeň a hlad právě po této spravedlnosti, po tomto zdroji životního štěstí? To je otázka, kterou si hned u úvodu spolu s vámi chci položit. Spravedlnost je další důležitou ctností v následování Krista. Tedy v tom následování, které je opravdu naplňující. Snad nejlépe Ježíš ukázal, jaká je Boží spravedlnost, když vyprávěl provokující podobenství o dělnících na vinici. Každý dělník dostal na konci dne to, co mu náleželo. Ale znamenalo to něco jiného, než bychom všichni čekali. Všichni totiž dostali po denáru. A i když to ti, co makali celý den, vnímali dost úkorně, Boží spravedlnost se vlastně ukázala jako skandálně dobrotivá. Toto podobenství totiž ukazuje, že Bůh chce darovat podíl na svém království úplně všem. Nádherný skandál. Mohl bych to opakovat do nekonečna. Bůh má své království úplně pro všechny a chce, aby na něm všichni měli podíl. Zmíněné podobenství však zároveň prozrazuje, že to, aby s námi druzí zacházeli spravedlivě, je naší základní potřebou. Pokud to tak není, působí to pnutí. Pokud se k nám lidé nechovají spravedlivě, štve nás to. A někdy to může být i velmi hořký konec. Známý biblický příběh o Kainu a Abelovi ukazuje, kam až to může zajít. Ať dělal Kain cokoliv, cítil se odmítnutý. To by snad nebylo tak hrozné, kdyby před sebou neměl svého bratra, který na pohled nedělal nic jiného než on a přesto byl přijatý. Tak to úkorně vnímaná nespravedlnost, nerovnost udělala nakonec z Kaina bratrovraha. Neexistuje asi matka, která by si nepřála vychovávat své děti stejně spravedlivě. Jestli ale podstatou spravedlivého Božího jednání je dávat každému, co jeho jest, pak čím bude matka citlivější, tím lépe bude vnímat, že každé z jejich dětí vyžaduje trochu jiné zacházení. Každé dítě je totiž jedinečnou individualitou a je třeba to vzít vážně. Temperamentnější dítě, to, které neustále někde pobíhá a vykřikuje, no to je třeba přiměřeně omezovat. Ale naopak to dítě, které je takové tiché, kam ho postavíte, tam stojí, takové zakřiknuté, to je potřeba povzbuzovat.
Boží spravedlnost nás vždy povede k tomu, že s různými lidmi budeme jednat odlišně, abychom každému dali to, co jeho jest. Respektive, aby každý dostal to, co mu chce naším prostřednictvím darovat sám Pán. Všichni víme, že ve společnosti se s takovou spravedlností, která vnímá přesně to, jaký kdo je a jeho potřeby, tak s takovou spravedlností se v lidském jednání setkáme velmi vzácně. To ale neznamená, že neexistuje taková spravedlnost. A pak jsou tu všechny naše příležitosti, abychom Boží spravedlnosti nabídli prostor ve svém životě, ve svém jednání. Boží spravedlnost nás učí vnímat důstojnost každého člověka. Úplně každého. A působí nám obrovské štěstí, když pro druhého můžeme udělat správnou věc, prostě jenom proto, že je to správné, že je to dobré. Srdce, ovládané Boží spravedlností, to nikdy nevnímá jako naplňování nějakých předepsaných příkazů, něčeho vnějšího. Boží srdce, nebo srdce naplněné Boží spravedlností, to takhle nikdy vnímat nebude. Je to výsledek nového vnitřního nastavení, které se úplně přirozeně promítá do všech vztahů. Včetně toho vztahu k sobě samému a samozřejmě ke všem ostatním. V evangeliích často vidíme, že Ježíšovi při setkání s utrpením druhých lidí vstoupily do očí slzy. Jeho srdce bylo plné Boží lásky. Vždycky viděl konkrétního člověka. Se vším, čím byl. Srdce Božího syna bylo místem, ve kterém se rodily projevy Boží spravedlnosti. Tam se rodily skutky, které přinesly mnohým vysvobození, uzdravení a spásu. Většinou to byly skutky, které bořily zaběhané představy o tom, co je správné a spravedlivé. Co je a co není v životě důležité. S jistotou můžeme říct, že pro Ježíše vždy znamenala víc pomoc konkrétnímu člověku, než zachovávání pochybných náboženských předpisů. Znovu a znovu tím úplně převracel zaběhané představy o tom, co je před Bohem správné a spravedlivé. A někdy mám pocit, když čtu evangelia, že tím provokoval snad úplně záměrně. Ne, on vždycky jenom odpovídal na tu potřebu, kterou měl před sebou. A odpovídal Boží spravedlnosti. Srdce naplněné Boží spravedlností vždycky vidí druhého jako jedinečného člověka s jeho nescizitelnou lidskou důstojností. A nic na tom nemůže změnit ani skutečnost, že ten člověk je třeba nějak znevýhodněný barvou pleti, věkem, dosaženým vzděláním, nemocí a tak dál, a tak dál, a tak dál. Boží spravedlnost v srdci vždy probouzí zájem o skutečné potřeby toho druhého. Chce mu porozumět, přiblížit se k němu a zprostředkovat mu potřebnou pomoc. Boží zájem, to je to, co přináší Boží spravedlnost, Boží zájem a vlastně i Boží dotyk. Boží spravedlnost se ukázala v podobenství o dělnících na vinici. Majitel vinice z Ježíšova podobenství nedával večer dělníkům to, co si zasloužili. Všimli jste si toho?
dal jim to, co potřebovali. Dal všem tolik, aby se jejich rodiny mohly večer sednout k prostřenému stolu. Je to nádherné. Taková je Boží spravedlnost. Neposkytuje zadosti učinění pro výjimečně zbožné, ale dar pro všechny. Boží spravedlnost, která dostane místo v srdci člověka, ho vede k tomu, aby se díval druhým do očí. Aby pátral po tom, co skutečně potřebují, co by jim pomohlo. Před očima se takovému člověku často vyloupne příležitost k prokázání oné větší spravedlnosti. A i když někdy nejde o nic většího, než udělat pro druhého právě tolik, kolik udělat můžu, je to vždycky příležitost, která promění mé lidství, a to lidství se proměňuje v lidství samotného Ježíše. To přináší velmi nasycující a velmi pozvedající příval štěstí. Nikdy však nebudeme spravedliví k člověku a k jeho nouzi, pokud nad ním budeme stát jako soudci. A je to tak snadné se stát rychlým soudcem. Známe to všichni. Žádné příkazy, ani morální apely, totiž jeho porušenost a jeho selhání nedokáží změnit. Ježíš takovým způsobem s druhými nikdy nejednal. Nikdy před sebou neviděl viníky, nebo jenom pouhé viníky. On vždycky viděl lidi. Lidi, kteří potřebují ochranu. Neviděl v nich nějaké hanebníky, ale lidi zasluhující si úctu. Neviděl v nich odepsané, ztracené existence, ale lidi, kteří se potřebují vzchopit. Viděl lidi, kteří ještě neokusili Boží bezpodmínečnou lásku a Boží přijetí. Viděl a vidí vždy člověka, který potřebuje šanci. Boží spravedlnost nás učí dívat se na celý tento svět jako na společný domov. Pro nás je to dnes snazší. My už víme, že země je kulatá a máme obrázky soběžné dráhy naší země koule. Vidíme ji takovou celistvou. Nebo aspoň vždycky jednu polovinu té země koule. A vidíme možná od jisté chvíle, že to je opravdu společný domov. Ani to nedokážeme domyslet, co všechno tenhle výrok znamená. A co všechno možná ještě znamenat může. V dobré rodině se každý člen cítí skutečně doma. Prospěch z toho mají všichni. A i když má někdo problém, třeba i takový, který si sám nadrobil, zbytek rodiny mu nabídne pomoc, která je potřeba. Jeho bolest je totiž bolestí všech. Občas může dojít i k hádce, ale je tu něco, co se nikdy nezmění. Rodinné pouto. Boží spravedlnost bude vždycky rozšiřovat naše obzory. A bude především rozšiřovat naše srdce. Vytváří prostor ke skutečné solidaritě. Nejen té, která propuká v období adventu a v období Vánoc. Boží spravedlnost nás zbavuje iluze o tom, že jsme vlastníky něčeho ve svém životě. Boží spravedlnost z nás vždycky dělá dobré správce svěřených darů.
Boží spravedlnost nás učí, že naše štěstí není možné bez uskromnění. Tohle by stálo za to někam si to možná napsat. Naše štěstí není možné bez uskromnění. Bez toho, že bychom něco sdíleli. Bez toho nikdy nemůže být člověk šťastný. Sdílet se a vlastně se tak podílet na Božím dávání. Na tom, co chce dávat Bůh, na tom, co dává. Na ochotě zmírňovat nespravedlnost v tomto světě, který je tak zoufale zaměřený na výkon a na efektivitu. Tohle je téma, které by stálo rozvést, ale teď to tak nechám jenom viset ve vzduchu. Náš společný domov a naše štěstí. Chudí stejně jako bohatí potřebují přijímat dobro Boží spravedlnosti. Dobro, které se člověku nabízí bez jakýchkoliv zásluh. Tohle je proti našemu myšlení, proti té přirozenosti člověka. Dobro bez jakýchkoliv zásluh. Je to dobro mnohých božích darů, které se na nás každý den sypou. Jsme jimi zahrňováni. A právě tyhle dary, jako je boží odpuštění, smíření, rodina, přátelství. A teď bychom mohli přidat tisíce dalších darů. To všechno nás učí vzájemnosti. To, že se navzájem potřebujeme. Že vidíme hodnotu těch druhých, svou vlastní. A osvobozuje nás to od reptání a od pochybných soudů nad těmi druhými. Všichni jsme stvořeni pro dobro. Ale pokud ho v životě míjíme, pokud ho nenaplňujeme, tak já to řeknu znovu, třeba se nějaké dobro zase urodí. Kdo ví, co je činit dobré a nečiní, má hřích. Kdo ví, co konkrétně je činit dobré. A my, pokud to dobro míjíme, nevědomky žízníme. Ježíš však chce, abychom po boží spravedlnosti ve svém životě toužili naprosto vědomně. Ne nevědomně, ale vědomně. Chce, aby se stala opojnou součástí toho našeho lidství. Něčím, co si chceme dopřát, kdykoliv se naskytne příležitost. Jako když běžec naběhá dostatečný objem kilometrů a běh se mu nestane utrpením, ale nádhernou, uvolňující chvílí, kdy může být jedinečným způsobem i sám se sebou. Skutečné štěstí žízní po projevech boží spravedlnosti. A i když nedokážeme změnit celý svět, můžeme aspoň o kousíček přispět k tomu, že to bude o trochu víc náš společný domov. Většinou tím přispějeme tak, jak to říkal dnes Pavel, že pečujeme o ty, které nám Bůh svěřil do péče. A že prokážeme tu spravedlnost těm, které nám postavil do cesty. Možná můžeme i někoho na dálku adoptovat a zasáhnout i druhou polovinu světa. Podílet se na tom, že někde vyroste nový učitel nebo kdokoliv jiný, aby mohl se podílet na boží spravedlnosti. Boží spravedlnost čeká na své příležitosti. A je tak opojné, když naším prostřednictvím druzí dostávají to, co jim chce dát Pán. Ochutnejme vždycky, když dostaneme příležitost. Amen.